A víte, že vlastně se teď zabýváme studiem nebo takovým tématem, které já jsem nazval vlastně příkladný služebník, nebo to téma ještě lépe by se dal nazvat, a hned to řeknu, jakmile si nalistu své dnešní kázání. Kvality nebo vlastně vlastnosti příkladného služebníka. Vlastnosti příkladného služebníka. Budeme dneska vlastně dokončovat studium druhé kapitoly a budeme se pohybovat ve verších 25 až 30. Takže kvality nebo vlastnosti příkladného služebníka. To slovo příkladného je velmi důležité, protože Pavel mluví o určitých věcech. Pavel dává určité principy, určité, můžeme říct, věci, které si přeje vidět ve filipském sboru. A filipští, a vlastně si můžu říkat, a Pavel je v tomto velmi, velmi dobrý a velmi schopný pisatel a učitel, a předpokládá, že filipští si budou klást otázku a řeknou si, no tak Pavle, já vím, že prostě ty po nás, nebo my víme, že ty po nás chceš, aby jsme žili zbožně, my víme, že ty po nás chceš, abychom sloužili sobě navzájem obětavě a nesobecky, a my rozumíme tomu, co píšeš ve druhé kapitole, ve 14. verši, všechno dělejte bez reptání a pochybování. My rozumíme tomu, že chceš po nás, abychom nevěnovali pozornost každý jen vlastním zájmům, jak to píšeš ve verši 4. Ale je to velmi těžké. A my také víme, že ty přece jenom si apoštol, a je to ty prostě si takovým top křesťanem, a my chápeme, že tobě to jde, ale pro nás je to velmi těžké. A já si myslím, že Pavel velmi moudře v závěru celého tohoto pojednání vlastně první a druhé kapitoly vkládá příklady dvou bratří, to je Timoteus a Epafroditus, který vlastně byl členem filipského sboru. A chce vlastně jakoby přiblížit to, co píše filipským. Chce jim to, můžeme říct, tak jakoby zlidštit. Chce, aby filipští chápali, že to, co Pavel píše, není nerealistické, že to není utopistické nějaké prostě křesťanství, ale že je to reálné, a chce filipským vlastně tak jakoby postavit před oči Timotea a Epafrodita, bratry, které oni moc dobře znali. Takže Epafroditus, minulou neděli, vlastně to bylo před 14 dny, jsme viděli kvality Timotea, a chce právě tedy Pavel vidět příklad, proto jakoby charakteristiky nebo vlastnosti příkladného služebníka, protože Pavel chce, aby ukázat na Timoteovi a Epafroditovi příklad toho, že lze žít, že to jsou normální lidé, to jsou normální bratři, to jsou normální smrtelníci, hříšní, mnohdy plní svých různých těžkostí a slabostí, ale Pavel chce, aby bylo vidět, že lze naplnit standard, o kterém mluví v první a druhé kapitole Filipským. Přečtěme verše od 25. do 30. ve druhé kapitole Filipským, kde Pavel říká toto a píše. Považoval jsem však za nutné poslat k vám Epafrodita, svého bratra a spolupracovníka i spolubojovníka, kterého jste poslali, aby mi posloužil v tom, co potřebuji. Toužil totiž po vás všech a byl znepokojen, protože jste se doslechli, že onemocněl. Verš 27. A opravdu byl nemocen, blízko smrti. Ale Bůh se nad ním smiloval, a nejen nad ním, ale i nade mnou, abych neměl zármutek na zármutek. Poslal jsem ho tedy tím ochotněji, abyste měli radost, že ho zase vidíte, a já, abych byl méně zarmoucen. Přijměte ho v Pánu se vší radostí a mějte takové lidi v úctě, neboť pro dílo Kristovo se přiblížil až k smrti. Vlastní život dal v sázku, aby doplnil, co chybělo ve vaší službě pro mne. Takže Epafroditus je nám blízký, skutečně protože je nám podobnější.
Lidé mohou říct, ano, Pavle, chápeme, ty jsi apoštol, tobě to jde. Timoteus, tvůj následovník, tvůj učedník, prostě apoštolský delegát, nebo jak ho chceme nazvat, to je jedno. Dobře, od něho by se také očekávalo, že prostě ta jeho morálka bude vysoká. Pavle, chápeme, ale po nás to chceš? A Pavel jako by na to odpověděl, říká, ano, protože jeden z vás, Epafroditus, toho je schopen. A v tomto ohledu je nám Epafroditus skutečně blízký a je nám jakoby nejpodobnější. Nevíme toho o něm příliš moc. A víme jenom to, co Pavel uvádí přímo v tomto textu. A v tom je nám právě ještě blížší. Epafroditus nebyl nějaký slavný kazatel, nějaký známý evangelista. Epafroditus nebyl člověk, který by prostě byl věhlasný a těšil se prostě známého a schopného kazatele v první církvi. Nic takového. Církev poslala Epafrodita, možná, že byl diakonem ve Filipském sboru, nevíme, a poslala ho s finanční pomocí pro Pavla do Říma, kde byl Pavel vlastně uvězněn, jak víme, z tohoto vězení také píše list Filipský. A nejenže vlastně poslala Epafrodita k tomu, aby sloužil Pavlovi v Římě ve vězení, ale také vlastně, nebo aby mu přinesl tu finanční částku, ale také, aby mu právě sloužil, aby tam Epafroditus nějakou dobu s ním zůstal. Pavel to sám konstatuje vlastně ve verši 25, ano, pokud se správně dívám, a vlastně je to ve verši 26, teď jsem se ztratil, omlouvám se, takže nakonec je to přece jenom ve verši 25 na konci, kde Pavel konstatuje, že Epafrodita poslali, aby mi sloužil v tom, co potřebují. Takže Filipští měli velikou starost a do značné míry byli velmi, velmi velkým příkladem i pro nás, zboru, který měl starost o Pavla a sloužil misionářům a sloužil lidem, jako byl Pavel. A jak jsem říkal, mohl být diakonem zboru maximálně na nejvýš, pravděpodobně nebyl starší nebo nebyl jeden z vedoucích. A musel být především zbožný bratr, když vlastně Filipští jej poslali až do Říma za Pavlem. Nejen, že musel být zbožný, ale musel být také odvážný. Znal vlastně, a to uvidíme později, znal velmi dobře, si byl vědom risku té své cesty. Jeho jméno, Epafroditus, vlastně dokazuje, že byl z pohanského prostředí, že pravděpodobně jeho rodina nebo on sám v minulosti byl uctívačem Afrodity, protože v jeho jméně, vlastně si správně, jestli dobře posloucháte, se skrývá to jméno řecké bohyně lásky Afrodita. Epafroditus, to by mohlo doslovně znít jako příznivce Afrodity. Nic takového nebylo už pravda v současné době o Epafroditovi, protože Pán Ježíš jej zachránil, protože byl spasen a z největší pravděpodobnosti vytržen z tohoto kultu uctívání Afrodity. Možné je, že byl pouze on sám ve své rodině. Nevíme nic bližšího o jeho blízkých, jestli byl ženat, jestli měl děti, jestli měl rodinu a podobně. Nicméně byl spasen a z jeho vlastně marného způsobu života byl vytržen Pánem Ježíšem Kristem. Pán Ježíš Kristus, jak je zřejmé i z tohoto textu, a později to vidíme, velmi, velmi srozumitelně se pro něho stal vším. Možná, že Epafroditu svým postojem a svým činem, který vlastně Pavel popisuje, skutečně dokazuje to, co znamenají slova, která Pavel později ve 3. kapitole vlastně přednáší Filipským a říká, opravdu také pokládám všechno za ztrátu pro nesmírnou vzácnost poznání Krista Ježíše, svého pána. Pro něho jsem se všeho zřekl a pokládám to za odpad, abych získal Krista. Epafroditus byl i tohoto stělesněním, já věřím, v mnoha ohledech. Byl příkladný křesťan. Byl příkladný křesťan vlastně, který byl oddaný díle Pána Ježíše Krista. A já bych chtěl, abychom dneska viděli tři takové znaky, tři charakteristiky, které nám na životě a příkladu Epafrodita Pavel ukazuje v tomto textu. Za prvé, byl to příkladný služebník, který vlastně jeho služba demonstrovala jednotu. Příkladný služebník, jehož služba demonstrovala jednotu, ujasníme později. Za druhé, byl to příkladný služebník, který byl nesebestředný, můžeme také říct nesobecký, ale nesebestředný možná by bylo lepší slovo.
A byl také příkladný služebník, který vlastně byl jeho můžeme říct, závazek byl šokující až. Jeho závazek je naprosto ojedinělý. To znamená příkladný služebník ve svém závazku. Takže za prvé, služebník, příkladný služebník, který vlastně svojí službou budoval jednotu. Ono to vlastně ani tak není úplně zřejmé z tohoto textu, ale já si myslím, že lze se z toho naučit právě tento princip. Podívejte se do verše 25, kde Pavel říká, považoval jsem však za nutné poslat k vám Epafrodita, svého bratra a spolupracovníka a spolubojovníka. Všimněte si, jak Pavel vlastně nazývá Epafrodita. Nazývá ho bratrem, nazývá ho svým bratrem, svým spolupracovníkem a svým spolubojovníkem. Je zajímavé, že neříká, považoval jsem za vhodné vám poslat zpátky Epafrodita, vašeho bratra, vašeho člena sboru, vašeho spolupracovníka, ale říká mého. Mimo jiné, tímto vlastně Epafroditovi prokazuje velikou čest a zároveň Pavel sám tímto vlastně prokazuje velikou pokoru. Protože mohl nazvat Epafrodita různými způsoby. Mohl říct mého prostě služebníka, kterého jste mi tady poslali, aby mi sloužil, abych já mohl lépe prostě pracovat, abych já byl efektivnější, abych já byl ten, který bude stát na výsluní. Ne, mého bratra, mého spolupracovníka, mého spolubojovníka. Bratr. Samozřejmě Pavel chce, aby Epafrodita nějakým způsobem nesnižoval a zároveň sebe nevyvyšoval. Vždycky o všech svých spolupracovnících a o všech lidech ve sboru přemýšlí jako o bratřích. To znamená, že v tomto smyslu je dává na úplně stejnou úroveň. My jsme bratři a sestry na základě toho, co Pán Ježíš Kristus pro nás udělal. Na základě toho, že všichni jsme jednotně přijali jeho osvobozující a zachraňující milost. A Pavel chce, aby toto bylo jasné, že o všech takto přemýšlí především. Nejsou to nějaký nevolníci, kteří musou tam nějakým způsobem k ruce. Nejsou to nějaký pěšáci, ale jeho bratři v Pánu Ježíši Kristu. A Epafroditus se takto jako bratr choval. Vždyť opustil svůj sbor, možná svoje blízké, možná svoje prostředí, aby sloužil svému bratru Pavlovi ve vězení v Římě. Své bratrství Epafroditus, a můžeme říct svou jednotu, do puntíku demonstroval, když se stal věrným spolupracovníkem a spolubojovníkem Pavla, tak jak ho Pavel sám nazývá. On jaksi nebyl nějakým způsobem izolován od Pavla. I když by mu to mohlo přinést v jeho službě v Římě třeba více výhod. On byl spolupracovník, on byl spolubojovník, on nejednal nějakým izolovaným způsobem možná nebo nějakým nezávislým způsobem na svém sboru a na Pavlovi. Jeho služba nebyla nějakým prostě produktem nebo nějakým prostředkem pro sebevyvýšení, jeho služba nebyla nějakým prostředkem pro sebezviditelnění, tak jak to měli bratři a lidé, o kterých Pavel mluví v první kapitole, a byla to velmi smutná skutečnost, kde Pavel říká, někteří hlásají Krista také ze závisti a řevnivosti, jiní však z dobré vůle. Jedni z lásky, neboť vědí, že jsem tu k obraně evangelia. Druzí zvěstují Krista ze sobeství. Epafroditus takovýto postoj neměl. Nepatřil těmto lidem. Netoužil po svém vlastním vlivu. Netoužil po své vlastní sféře prostě nějaké sebe realizace. Skutečně příkladný služebník demonstruje své bratrství v jednotném úsilí jako spolupracovník a spolubojovník. A to Epafroditus velmi dobře demonstroval. Epafroditus netrpěl touhou po slávě, sebezviditelnění. Jeho služba byla především demonstrací úžasné jednoty, kterou bychom všichni měli mít v tomto sboru. A víte, naše jednota není pouze teoretická, naše jednota není pouze tedy to, že jsme bratři a sestry, ale my musíme být jednotní skutečně v tom úsilí. A tak jako celý filipský sbor se cítil být jednotný s Pavlem.
A to nejlépe demonstroval skrze právě Epafrodita. Taky my všichni musíme se sjednotit i v úsilí bratři a sestry. Nestačí, že si navzájem říkáme, že jsme bratři a sestry, ale naše jednota je nejlépe demonstrována, když společně usilujeme a společně pracujeme na díle Evangelia. Naše jednota vychází z toho, že všichni máme jednoho otce. To je pravda. Všichni máme jednoho spasitele a všichni jsme byli obmytí krví Ježíše Krista a všichni jsme součástí jednoho království. Ale také musíme svou jednotu demonstrovat jednotným úsilím, ke kterému Pavel pozbuzoval Filipské, a Epafroditus je toho naprosto jedinečným příkladem. Podívejte se, jak Pavel pozbuzoval Filipské k jednotnému úsilí, a já si myslím, že v tomto ohledu jako jim podsouvá laskavě samozřejmě a citlivě Epafrodita. Jako bych chtěl říct, podívejte se, Epafroditus je tohoto schopen a velmi krásně to ukázal. Pavel píše Filipským v první kapitole ve 27. verši a říká jim, jenom veďte život hodný Kristova evangelia. Určitě si pamatujeme tyto verše. Abych přijduli k vám, viděl, či jsem-li nepřítomen, o vás slyšel, že pevně stojíte v jednom duchu, jako jedna duše zápasíte ve víře evangelia. Epafroditus byl úžasným příkladem těchto slov. Jednotně, jako spolubojovník, jako spolupracovník zápasil s Pavlem. A ten jeho zápas na evangeliu nemusel mít nutně podobu toho, že prostě kázal v Římě na ulici. Ale ten jeho zápas v evangeliu mohl mít například podíl právě tím, jak Pavel ujasňuje v druhé části 25. verše, že prostě sloužil Pavlovi. A Pavel jak nějakým způsobem nedegraduje jeho službu na jenom nějakého služebníka, jenom nějakého prostě podržtašku, ale že to je prostě plnohodnotná služba na díle evangelia. To také demonstruje samozřejmě velikou pokoru tohoto bratra Epafrodita. Za druhé, příkladný služebník je příkladem nesebestřednosti ve službě. Podívejte se do verše 26. Toužil totiž po vás všech, Pavel píše o Epafroditovi, a byl znepokojen. Proč? Podívejte se. Protože jste se vy doslechli, že je nemocen, nebo že onemocnil. Epafroditus toužil po Filipských a nechtěl, aby byli znepokojeni jeho nemocí. Kromě toho, že zde vidíme hlubokou lásku ke svému domovskému sboru, tak zde také vidíme neobyčejný příklad nesobeckosti, nesebestřednosti. Příklad zaujetí pro ostatní ve chvíli, kdy se jeví zcela přirozené, že člověk myslí především sám na sebe. Představte si tu situaci. Epafroditus byl nemocný a v té chvíli mu mohlo být úplně jedno, jak se cítí lidé kolem něho. V té chvíli mu mohlo být úplně jedno, jak se cítí jeho sbor ve Filipech. Protože on se měl a mohl, a možná, že každý z nás bychom si to v dnešní době takto ospravedlnili, starat o sebe a o své zdraví. A jediné, co mu mělo v té chvíli dělat starosti, on sám a možná jeho služba, já nevím, co všechno. Ale on měl starost. On se bál, že Filipští se budou znepokojovat jeho nemocí. Epafroditus je zřejmě vědom, že Filipští doma mají dost svých starostí a mají starosti sami se sebou, míněno se svým vlastním pronásledováním a se svými vlastními těžkostmi. Protože Pavel také konstatuje ve 28. verši, první kapitole, a v ničem se nelekejte svých protivníků, to znamená, Filipští měli pravděpodobně dost protivníků ve službě. Takže Epafroditus je velmi ohleduplný, když nechce nějakým způsobem ventilovat své nemoci, své slabosti a své příkoří, kterým on sám prochází. Je nesmírně nesobecký a tedy jaksi nesebestředný. A vůbec mu nevadí, vůbec by mu pravděpodobně nevadilo, že by Filipští se o něho nestarali nebo nezajímali. A představte si, jaké to je, když my jsme nemocní. Představte si, jaké to je, když my se nacházíme v nějakých těžkostech, tak
tak častokrát nás urazí, že lidé se o nás nezajímají. Častokrát nás uráží, že prostě církev se o nás nestará. Častokrát nás uráží, že prostě my tady trpíme a my jsme ti chudáci a nikdo se o nás nestará. Epafroditus byl přímým opakem tohoto postoje. Samozřejmě Pavel nechce, aby filipští si jaksi nedělali starosti, nebo Pavel nechce komunikovat v tomto textu to, že bychom se neměli starat jeden o druhého. Pavel nechce nějakým způsobem sdělit v tomto textu, že by církev se neměla starat o nemocné. A vlastně nechtěl, aby, spíš nechtěl, a sám Epafroditus nechtěl, aby museli filipští nést jeho situaci. Je zajímavé to slovo nemocný nebo onemocněl. Nemuselo se jednat o fyzickou nemoc. Toto slovo je použité třeba i v Jakubovi také a na jiných místech, kde popisuje spíš tělesnou slabost. Ta tělesná slabost mohla být dána tělesnou nemocí samozřejmě, ale může také znamenat vysílení, může také znamenat absolutní vyčerpání. A je tedy zřejmé, nebo pravděpodobné, že Epafroditus ve své službě a ve své oddanosti Pánu Ježíši Kristu byl naprosto a absolutně vyčerpán a dost možná tělesně nemocen. Prostě mohla to být kombinace všeho možného v jeho životě a on nechtěl, aby se jeho bratři a sestry ve Filipech trápili. A já skutečně si nemyslím, že tento text nás jaksi učí, abychom se nezabývali zápasy a vlastně slabostmi ostatních. Naopak. Ale učí nás, abychom byli ohleduplní, my, kteří trpíme častokrát, nebo vy, kteří trpíte, abychom byli ohleduplní vůči ostatním a vůči církvi, aby jsme se nesnažili nějakým způsobem ze sebe dělat prostě trpitele, kteří si nárokují veškerou pozornost od ostatních. Jsou lidé, kteří si nenechají ujít příležitost, aby všem vypověděli, jak trpí a jaký jsou to chudáci. Jsou tací, kteří skutečně trpí a církev by se o ně opravdu měla starat a církev by se opravdu měla zajímat. To je velmi důležité. To je něco, co tento text jaksi nepopírá. A naopak na mnoha místech Pavel sám napomíná církev, aby se starala o vdovy, nemocné, trpící a podobně. Skutečnost je častokrát taková, že mnohdy ti, kteří skutečně trpí a potřebují tu pomoc, tak si oni nikdy neřeknou. A někdy je to tak, že církev věnuje svou pozornost ne těm, kteří potřebují skutečně pomoc, ale těm, kteří jsou nejhlasitější. A já v tuhle chvíli nechci na nikoho z vás, protože myslím si, že nikdo takový v našem sboru není, pokládat nějakou vinu toho, že si říkáte o pomoc. Ne, ba naopak. Myslím si, že náš sbor je takovým opakem tohoto. Jestli něco potřebujete, skutečně prosím, přihlašte se. Jestli potřebujete pomoc, jestli potřebujete podporu, jestli potřebujete modlitby, jestli potřebujete prostě cokoliv, přihlašte se. Však také písmo v Jakubovi, vlastně v listu Jakubově, to říká velmi jasně. Je někdo z vás nemocen, ať zavolá starší. To je v pořádku, starší to potřebují vědět, církev to potřebuje vědět. Tady šlo jen o to, že Epafroditus prostě jaksi nechtěl přidělávat starosti tomu zboru, protože ten zbor s tím nemohl nic udělat. Prakticky ten zbor s tím nemohl nic udělat. Mohl se modlit, to je jasné. Ale ve skutečnosti s tím ten zbor ve Filipech nemohl nic udělat. A jediné, co by to způsobilo, to by bylo více starosti o Epafrodita. A víte, jaké to je, že častokrát jaksi nevědomí a neinformovanost, představte si, kdyby se někomu z vašich blízkých něco stalo. A možná, že to ve skutečnosti, nebo by to nebyla ani tak vážná věc, ale to, že nevíme, co s ním člověkem je, ta skutečnost toho, že nevíme, co se s ním vlastně stalo, tak ta nás častokrát znepokuje více, než samotná skutečnost to, že se s ním něco stalo. Takže Epafroditus nechtěl toto dopustit a nechtěl, aby si skutečně filipští dělali starosti. Ale v tomto textu skutečně není možné vyčítat to, že by se si neměli říkat o pomoc a že by se církev neměla starat o potřebné. Takže Epafroditova situace byla trošičku jiná. Věděl, že filipští by s ním reálně nemohli nic udělat. A nechtěl, aby ta nejistota filipské sužovala.
Za další, za třetí, vidíme, že příkladný služebník je vlastně příkladem ve smyslu pro závazek a oddanost. To vidíme ve verši 27, nebo ve verších 27, 29 a 30. Kde ve verši 27 Pavel skutečně konstatuje, že Epafroditus byl skutečně nemocen. Jak jsem říkal, to slovo nemocen může také znamenat, že byl skutečně zesláblý, že byl skutečně prostě slabý a všelijak prostě obtížen jaksi nějakou fyzickou indisponovaností. Ale Pavel říká, byl skutečně nemocen, dokonce blízko smrti. A dále potom ve verši 29 přijměte ho v Pánu se vší radostí a mějte takové lidi v úctě. A verš 30, neboť pro dílo Kristovo se přiblížil až k smrti. Tomu říkám smysl pro závazek. Epafroditus to neotočil nikdy na půlí cestě. A neřekl, hele, jo, toto je prostě příliš riskantní pro mě. Toto je pro mě příliš těžké. Tady mě hrozí mnoho nemocí, mnoho pronásledování, mnoho nevím čeho všeho. Já se vracím. Vlastní život dal v sázku. A tomu se skutečně říká smysl pro závazek. Epafroditus chtěl za každou cenu dokončit svůj úkol. Nechtěl se vrátit domů kvůli tomu, aby mu bylo lépe. Podívejte se, ten důvod, jak jsme si říkali před chvilkou, proč se chtěl vrátit domů, bylo, aby uklidnil svoje bratry. Ale nechtěl se vrátit domů, protože prostě už toho měl plné zuby, byl celou dobu jen nemocný a málem zemřel a neříkal si, mám toho plné zuby. Ale celou dobu chtěl dokončit úkol. Dokonce pravděpodobně by se nevrátil sám domů bez toho, aniž by ho sám Pavel neposlal. Podívejte se, ve verši 25 říká, považil jsem však za nutné poslat k vám Epafrodita. To znamená prostě poslat ho domů, protože on by se jinak sám nevrátil. To je muž závazku, to je bratr závazku. A v tom také mimo jiné vidíme i Pavlovu obětavost, protože Pavel byl ve vězení a reálně službu Epafrodita potřeboval více než filipští. Ale podívejte se, Pavel co říká, já vám ho chci poslat domů, protože on by se prostě nevrátil, aby jsme všichni měli radost. Aby jsme všichni měli radost, podívejte se. Poslal jsem ho tady, verš 28, tím ochotněji, abyste měli radost, že ho zase vidíte, a já, abych byl méně zarmoucen, tím pádem, abych taky měl radost. To znamená, Pavel tam se dívá na Epafrodita a vidí se, že Epafroditus je prostě celý zkroušený a celý smutný z toho, že filipští jsou smutní, protože nevědí, co se s ním děje. Takže Pavel mu říká, hele, běž domů, ať oni jsou šťastní, ať ty jsi šťastný a já taky budu šťastný. Všichni budeme šťastní. To je neuvěřitelné, bratře a sestry. Vidíme tam zvláštní kruh prostě a nesobeckosti, lásky, oddanosti a zájmu jeden od druhého. Nevidíme tam ani špetku zájmu o své vlastní, o svůj vlastní prospěch. A najednou nám jakoby vysvítá na povrch mnohem barvitěji a mnohem srozumitelněji, co Pavel myslí. A co to znamená, když říká, nevěnujte pozornost každým vlastním zájmům, nýbrž každý i zájmům těch druhých. Nic nedělejte ze soupeření, ani ješitnosti, nýbrž v pokoře pokládejte jeden druhého za přednějšího než sebe. Tady to je. Pavel pokládal za přednějšího Epafrodita a dobro filipského sboru. Filipští pokládali za dobro, nebo za důležitější dobro Epafrodita. Epafroditus pokládal za důležitější, aby bylo dobře všem filipským. Vidíme ten neuvěřitelný svazek jednoty, oddanosti, lásky a je velmi těžké najít vždycky úplně přesný termín, ale prostě chci, aby jsme viděli, jak nesmírná jednota, oddanost a vládla v životě těchto bratří a sester ve Filipech a v životě Pavla, v životě Timotea a v životě Epafrodita. Epafroditus věděl, že ho na cestě čeká nebezpečí. Věděl, že ho čekají nemoci, pravděpodobně násilí, pronásledování. Protože Pavel konstatuje, neboť pro dílo Kristovo se přiblížil až k smrti. To znamená, on to na půl cesty nevzdal, on prostě
se přiblížil k smrti a byl ochoten se přiblížit k smrti. Dokonce můžeme možná říct, že byl ochoten zemřít pro dílo Kristovo. Když šel do Říma. Už ta skutečnost, že se Epafroditus vydal do Říma, kde Pavel byl vězněn jako kazatel evangelia, tak Epafroditus se mohl domnívat a mohl předpokládat, že se do toho vězení dostane úplně stejně jako Pavel, nebo že tam bude mít nějaké nepříjemnosti. Prostě to, že to nebude jednoduchá cesta a jednoduchá služba. A zde mu hrozilo nepochybně nebezpečí. A tak ať tyto standardy, o kterých mluví Pavel v první a druhé kapitole, bratři a sestry, nám nezůstávají jakoby nedostižné. Ať se pro nás nestanou jen takovým jakoby zbožným přáním a jako to je krásné, no kdyby jsme všichni takto žili, to by bylo moc hezké, ale kdo je toho schopen, že vždycky tam takové to, ale prostě my jsme ti říšní, ale my jsme ti prostě, kteří to vlastně nezvládneme a vždycky tak jako zbožně si postřeskneme, že jsme takový chudáci, kteří to nezvládáme. Ale to není řešení, bratře a sestry. Pokud něco nezvládáme, tak je to hřích. Pokud je tam něco velmi jasně vidíme ve svém životě, že nezvládáme, tak bychom to měli vyznat. My bychom poprosit, aby Duch Svatý se zmocnil našeho srdce. Aby nám dal sílu, aby nám dal moc, aby nám dal moudrost, vždyť Duch Svatý v nás žije. Ta moc, která vzkřísila Pána Ježíše Krista z mrtvých, je v nás. A může nás uschopnit k takovéto oddanosti sobě navzájem. Může nás uspůsobit a uschopnit k takovéto oddanosti nejen sobě navzájem, ale především Pánu Ježíši Kristu. Aby i o nás jednoho dne někdo mohl říct, neboť Jarda pro dílo Kristovo se přiblížil až k smrti. Neboť Jirka se pro dílo Kristovo přiblížil až k smrti. Neboť Maruška se pro dílo Kristovo přiblížila až k smrti. Neboť Nela se pro dílo Kristovo přiblížila až k smrti. Bratři a sestry, to je možné. Je možné žít oddaný, nesobecký a lásky plný život, jak sobě navzájem, tak vůči Pánu Ježíši Kristu. A nesnažme se obelhávat sami sebe, dokonce já bych řekl vědomě, a své okolí tím, že si řekneme, to je hezké, to je moc krásné, ten standard je velmi krásný, bylo by to moc super, kdyby to takhle fungovalo, ale prostě není to možné, protože jsme jenom lidé. Já si myslím, že Epafroditus je příkladem normálního hříšníka, normálního člověka, který nám ukazuje, že je možné žít život v obětavosti a oddanosti, který je naprosto může být naprosto šokujícím pro naše okolí a pro křesťanskou společnost. A může být naprosto neobyčejným svědectvím pro současnou společnost. Ať nám Pán Bůh tomu dá sílu, ať nás tomu zmocní svým svatým duchem. Oče náš nebeský, děkujeme ti za tvoje slovo, děkujeme ti za tvoji dobrotu, děkujeme ti za tvoji milost. Pane Bože, děkujeme ti za to, že jsi tak dobrý a tak moudrý a tak laskavý, že sice říkáš, že ty jsi naším příkladem a že ty jsi ten, který prostě zemřel nespravedlivě a neotevřel přitom ústa a my si častokrát říkáme, no jo, ale ty jsi byl Boží syn. Ale že ty jsi tak milostivý a že nám ukazuješ, že v historii tvého lidu byli lidé, obyčejní lidé, kteří byli schopni téměř položit svůj život za tebe, kvůli tobě, protože tě tak milovali a protože byli tak oddáni tobě a protože si tak vážili hloubky tvojí lásky. Pane Bože, děkujeme ti za tento příklad a Pane, prosím, odpusť nám a v první řadě mě, že mnohdy si skutečně děláme takové výmluvy, že to je vlastně jakoby nedostižný standard pro nás. Pomoz nám změnit svoje myšlení, kdy dneska v 21. století máme pocit, že prostě každá malá bolest nebo každé malé nepohodlí je přece v nepořádku.
A naučili jsme se, že jsme vděční za to, co máme. A jakmile je něco v nepořádku, tak máme pocit, že teda je to něco, co, že všecko se neděje, jak má. A odvykli jsme si dneska v 21. století žít nepohodlně kvůli tobě. Třeba vzdát se věcí kvůli tobě. A pane, ty víš, že to platí v mém životě. Prosím tě, abys nám to odpustil. Prosím tě za to, aby si skrze práci tvého svatého ducha nám nově rozsvítil to, co Pán Ježíš pro nás udělal na kříži. Aby si nám znovu postavil před oči to, že Ježíš za nás zemřel, že toto by měla být motivace pro nás. Prosíme tě, Pane Ježíši, za to, aby evangelium se pro nás stalo i takovouto praktickou motivací pro oddaný život. Za to tě prosíme, buď nám milostiv a modlíme se ve tvém svatém jménu. Amen.